Zdravím tě a vítám tě u mého nového videa o vztazích. Dneska ti řeknu, jak manipulovat s partnerem. Jak dosáhnout toho, aby partner dělal přesně to, co chceš, tak jak ty to chceš, aby partner dělal ve skutečnosti, aby si ho mohl vytvořit, přetvořit k obrazu svému. Aby tvůj partner byl tvým vlastním otrokem a dělal všechno, co ve skutečnosti chceš, tak jak to chceš, kdy to chceš a tak dál. Tak. Samozřejmě dělám si srandu, přátelé, takhle to ve skutečnosti nefunguje. Proč jsem to řekl? Protože většina lidí ve vztahu, ať už vědomě nebo nevědomě, se snaží svého partnera překlopit, vlastně přetáhnout do toho svého obrazu, k obrazu svému, aby ten partner dělal přesně to, co oni chtějí. Aby ten partner nám tu lásku začal dávat, aby nás poslouchal, aby nám naslouchal, aby nám věnoval pozornost, aby dělal, co chceme, kdy chceme a tak, jak chceme. A ve skutečnosti tohle je cesta do pekel. Tohle ti zaručeně dřív nebo později ten vztah zničí. Tohle není cesta k láskyplnému, harmonickému, šťastnému, klidnému vztahu. Tohle je cesta k dřív nebo později k rozchodu, k hádkám, k nepochopení, k závislosti. Prostě tohle není dobře. Vysvětlíme si to dneska na jednoduchém příkladu. Vysvětlíme si dokonce i zákon zrcadlení, tak jako okrajové, jak to funguje vlastně ve vztazích. V první řadě musíme pochopit, že ať máme jakéhokoliv partnera nebo partnerku, vždycky vlastně ve skutečnosti bojujeme a chodíme v tom vztahu sami se sebou. Vždycky je to jenom naše projekce, náš odraz našeho vnitřního světa, naší minulosti. Toho, co se nám dělo, jak jsme vlastně vyrůstali v rodině, to znamená naši rodiče, jak se chovali k sobě, jaké vzorce jsme přijali vůči vztahům od rodičů, od mamky, od taťky, od bývalých partnerů, co jsme prožívali, až k tomu současnému. Pokud se neosvobodíme od naší nespracované minulosti, bolestivé, traumatické a já nevím čeho všeho, tak neustále budeme potkávat ty stejné partnery a budou nám dělat opravdu to stejné, bude se nám to zrcadlit. Tohle všechno si v tomto videu vysvětlíme. Každý vyrůstal v nějaké rodině, buď měl úplnou rodinu nebo neúplnou, buď mu tam chyběl jeho otec nebo matka, nebo měl oba dva tyhle rodiče. Tihle rodiče buď měli někoho k sobě, nebo byl ten rodič sám, anebo nějakým způsobem se tihle rodiče k sobě chovali. A jako dítě jsme tady tohle byli vůči tomu citliví. Naše podvědomí do zhruba 6-7 let je otevřené a všechny zkušenosti, všechno, co nám bylo řečeno, všechno, co jsme viděli, co vlastně se ukládalo do našeho podvědomí. A na základě tady tohoto z toho podvědomí my se rozhodujeme, my se chováme, přijali jsme vzorce chování, děje se nám to, co se nám děje. Protože ve skutečnosti všechno to máme hluboce ukořeněno v podvědomí. Naši bývalí partneři, jak se k nám chovali, co nám dělali, všechno se nám to zrcadlí neustále do dalších nových vztahů a potkáváme neustále stejné lidi nebo podobné lidi v bledě modrém, kteří se k nám chovají stejně, dělají ty stejné věci. Proto když člověk zažíval, například když žena zažívala se svým otcem, já nevím, že jí byl, že jí nadával, nebo že jí pak někdo ještě nedobože znásilnil, tak bude neustále v tom životě, pokud se téhle z té minulosti nezbaví, pokud se nenaučí s ní pracovat, pokud neodpustí těm, kteří ublížili, pokud zkrátka se nezbaví těch traumat a těch bolestí a nespracuje si tu minulost a nepustí tu minulost a nezačne žít v přítomnosti, tak bude neustále potkávat ty stejné lidi, ty stejné kluky a chlapy, kteří budou dělat něco stejného nebo podobného, aby ona si to uvědomila, pochopila a změnila tu příčinu, aby odpustila svému otci, svým bývalým partnerům a odprostila se od té minulosti. Takže ve skutečnosti všechno, co máme v sobě, ty vzorce chování od svých rodičů, od svých bývalých partnerů a partnerek, všechno to naše bloky, traumata, nespracované vlastně bloky, ty vzorce chování se nám projevují vlastně na tom partnerovi. Takže pokud máme nynějšího současného partnera a ten se k nám nějakým způsobem chová, všechno je to jenom naším vnitřním odrazem. On je vlastně jakoby naše zrcadlo. Aby my jsme skrze něj pochopili tu svoji, nejenom negativně, ale i to pozitivně, aby jsme skrze něj pochopili sami sebe, aby jsme mohli na sobě pracovat. Ono, a funguje to přesně tak, pokud chceme toho partnera změnit, tak musíme prvně změnit my sami sebe, ale vevnitř musíme změnit svůj úhel pohledu, svůj způsob myšlení, chování a hlavně zpracovat si ty podvědomé programy a ty vzorce chování, které vedou k tomu, že ten partner vlastně na nás reaguje takhle, že se chová k nám takhle, že nám dělá tady tohle. Pokud to změníme, tak ten partner se okamžitě začne transformovat, začne se měnit jeho chování k nám, jeho úhel pohledu a postoj k nám. A nebo se s ním rozejdeme, protože s ním nebudeme rezonovat a potkáme někoho, kdo si nás bude vážit, kdo nám bude ukazovat tu lásku, dávat nám tu pozornost, bude nám naslouchat. Ale všechna tahle ta změna vede skrze nás samotné. My musíme první řadě změnit sami sebe.
Proč se tomu říká zákon zrcadlení? Protože všechno, ty naše podvědomé programy, všechno to, co nemáme v sobě zpracované, tak se nám všechno bude, to, co máme vevnitř, to, co vevnitř máme nebo nemáme, tak to se nám zrcadlí venku. A ti lidé nám to ukazují, ty situace nám to ukazují, aby jsme to pochopili, aby jsme díky nim mohli růst, poznávat sami sebe a pracovat na sobě. Všechno to jsou jakoby překážky, které my musíme překonat a zdolat k tomu, aby jsme se stali lepším nebo větším člověkem, aby jsme mohli na sobě vlastně pracovat a osobně nebo duchovně růst. A představ si to jako, představ si, že se postavíš, sám se postavíš před zrcadlo a zvedneš ruku. Ten tvůj odraz v zrcadle samozřejmě to je věrna kopie, proto se tomu říká zákon zrcadlení, taky bude mít zvednutou ruku. A teď si představ, že ty chceš po tom odrazu v zrcadle, aby tu ruku dal dolů jako první. No samozřejmě ten odraz bude mít tak dlouho ruku nahoře, dokud ji ty sám nedáš dolů. A tak samo je to i v tom vztahu. Pokud my chceme, aby partner se k nám začal chovat jinak, aby nás začal respektovat, aby nám věnoval víc pozornosti, aby nám třeba naslouchal, jo, tak my musíme prvně změnit svůj úhel pohledu na něj, sami na sebe, musíme si změnit svoje zvyky, svoje vzorce chování, odprostit se od minulosti. Protože jinak to bude jak s tím zrcadlem. My budeme říkat pořád tomu partnerovi, aby tu ruku dal dolů, aby nám nedělal to a to, a ten partner tam bude mít tak dlouho, dokud my ju nedáme dolů. Takže ve skutečnosti ty vztahy, v tom vztahu jsme vždycky sami se sebou. Vždycky my se snažíme změnit sami sebe. To je v pořádku, že se skrz toho partnera snažíme změnit sami sebe, ale jdeme na to špatně. My se snažíme změnit tu svůj projekt, ten svůj odraz v zrcadle. A ten vždycky bude věrně kopírovat nás, takový, jací jsme v plné kráse a v plné podobě. Takže ve skutečnosti my nesmíme měnit toho partnera, ale my musíme skrze něj pochopit, co je u nás špatně, co v nás je, musíme opravit ty svoje chyby, ty svoje vzorce chování, ty svoje bloky a traumata, odpustit svým bývalým partnerům, odpustit hlavně svým rodičům, protože hlavně u těch rodičů to začalo. První vztahy, které nás začaly formovat, tak je vztah k matce, protože jsme byli v břiše vlastně v té matce, v tom prenatalu 9 měsíců a to, jak se ta matka vlastně cítí v tom období těhotenství, jaké má pocity, vlastně jak reaguje, tak to dítě to na sebe všechno vztahuje a už začíná mu to programovat podvědomí. Jakmile se vlastně dítě narodí, tak je dost úzce spojeno furt vědomě s tou matkou a vlastně i s tím otcem potom a vlastně všechny tyhle vztahy, to, jak se chová vlastně otec k matce, jak se chová vlastně matka k dítěti, jak se chová otec k dítěti, to dítě to na to všechno je vnímavé a všechno tohle to vidí a ukládá se do svého podvědomí, bere to jako za své. Takže pokud bude nějaká ženská, vlastně od malička bude na ní rodiče, budou na ní řvat, budou na ní hnusní, budou ji nadávat za každou chybu, za každou věc, kterou udělá nebo neudělá, tak to dítě to vlastně ve svém podvědomí vezme, že tady tohle je normální, že to je přirozené. A potom vlastně si bude přitahovat lidi, kteří tohle nebo partnery, kteří tohle budou dělat to samé, protože to podvědomí to bere jako normální běžnou součást života toho součástí toho vztahu. A my tyhle ty programy musíme najít, přetransformovat, odpustit těm lidem, kteří nám v minulosti ublížili a na základě toho začít transformovat svoje podvědomí a vlastně sami sebe a na základě toho se potom změní chování našeho okolí, našich vztahů, situací lidí kolem nás. A nejenom v těch partnerských vztazích, ale i v těch pracovních, kamarádských, v rodinných vztazích a tak dále. Takže jediná cesta, jak změnit vlastně svůj vztah s partnerem, jak změnit svůj vztah sám k sobě, tak je odpustit i hlavně důležité odpustit i sám sobě. Odpustit sám sobě, že jsem si něco nechal líbit, že jsem se nějakým způsobem nechal ubližovat, že jsem se vlastně choval k ostatním špatně, sám k sobě, že jsem se sebou vlastně nechal zametat, že jsem se nebránil, nebo že jsem vlastně z toho nevystoupil daleko dřív. Důležité je odpustit i sám sobě. A začít navazovat bližší vztah sám se sebou. Být víc napojení na sebe, jak jsme se bavili už, víc napojen na svoje srdce, to znamená třeba víc meditovat, víc se zaměřovat na ten osobní růst a začít se vlastně pochopit ty naše zkoušky, to, co nám ten partner dělá. Jakmile partner nám začne něco zrcadlit, tak v tu chvíli je to něco, když partner vykonává nějakou činnost nebo něco udělal, tak nám to vadí. My jsme s tím nespokojení, vyvolává to v nás negativní emoce, negativní pocity. V tu chvíli víme, že je to naše zrcadlo, že dělá něco, co nám ve skutečnosti vadí a v tu chvíli musíme pochopit, že je to náš problém, že je to odrazem něčeho v minulosti. Mohl to dělat můj bývalý partner, mohl to dělat můj otec nebo moje matka, moje bývalá partnerka, to je úplně jedno. Mohl to dělat třeba moje babička. Pokud někoho víc hlídali třeba prarodiče nebo vyrůstal víc třeba, že byl u svých prarodičů, tak by měl hledat ty příčiny i následně tamhle. Nebo u svých sourozenců.
tam je to taky velice zakořeněné. Obzvlášť pokud ten sourozenec je třeba starší, tak se může třeba, nebo mladší taky, protože se může stát, že ti rodiče dávali víc té pozornosti a ty lásky tomu mladšímu sourozenci a na toho staršího už tolik nemysleli, protože si mysleli, že je starší, tak už toho tolik nepotřebuje. A potom vlastně ten člověk se cítí nechtěný, nemá dostatek pozornosti a ty lásky a ti partneři mu to budou ukazovat. A on bude bojovat proti těm partnerům a ve skutečnosti bojuje sám proti sobě. A když bojuje sám proti sobě skrz toho partnera, tak ty změny nikdy nedosáhne. Vždycky dosáhne, pokud se zaměří sám na sebe a začne to měnit u sebe. A začne transformovat svoji vlastní minulost, svoji vlastní programy a tak dále. Takže doufám, že ti tohle video pomohlo, že tady tohle video tě povede k uvědomění, jak začít pracovat sám se sebou ve vztahu. Jak vlastně brát toho partnera jenom jako zrcadlo, jako projekci, vlastně ve skutečnosti, která nám ukazuje, jací ve skutečnosti jsme, co tam máme nespracovaného. Je to jenom, náš partner je ideální osoba, která vede k tomu, aby jsme se sami mohli poznat a mohli na sobě pracovat a duchovně růst. A samozřejmě ti partneři jsou navzájem pro sebe zrcadla a pokud tohle to spojí oba dva a chtějí oba dva na sobě pracovat a oba dva se zaměří sami na sebe skrz ten vztah a budou oba dva na sobě pracovat a transformovat svoji minulost, svoje podvědomé programy, začnou si zpracovat svoje bývalé partnery, svoje rodiče. Jejich vztah se neskutečně naplní potom láskou, začne ten jejich vztah růst, rozkvetat, ten jejich vztah poroste do neskutečných výšin a z takovýchhle vztahů se potom stávají ty nejlepší harmonické vztahy po nějaké době samozřejmě, ale tohle to vede k tomu nejšťastnějšímu, k tomu šťastnému konci, jak se říká v pohádkách. Protože oba dva pochopili vlastně podstatu toho, proč spolu jsou, toho vlastně, že mají na sobě pracovat, že nemají měnit toho druhého, ale sami sebe. A v tu chvíli ten vztah se stává harmonickým, vyrovnaným a oba dva rostou stejně. A ten vztah se neskutečně transformuje a oba dva rostou. Když rostou oba dva v tom vztahu, tak několikanásobně, vlastně dvojnásobně roste i ten jejich vztah. Takže doufám, že tohle video se ti líbí. Do komentářů mi klidně napiš, jak to máš ty ze svojí minulosti, s bývalýma partnerama, se svýma rodičema, jestli potkáváš pořád ty stejné nebo podobné partnery, kteří vlastně ti zrcadlí to stejné nebo něco podobného. A jak se s tím vypořádáváš ty, jaký jsi k tomu zaujal postoj. Bude mě to zajímat, takže do komentářů mi napiš, co si o tom myslíš, jak to máš ty a jestli ti tady tohle video pomohlo otevřít oči a jestli začneš na sobě pracovat a vlastně povedeš toho partnera taky k té práci, samozřejmě nemůžeš ho nutit. Buď ten partner bude chtít, nebo chtít nebude. Ale nutit ho nemůžeš. Takže těším se u dalšího videa, takže měj se hezky. Čau.